Tak schválně, další konflikt kvůli opatřením. Ženu s dítětem vyhodil prodavač z obchodu. Takže tady, tady se mísí několik různých věcí, kde bych řekl, že prostě nastala taková ta situace, kde sice můžu jako asi označit jednoho člověka, jako že jednal nesprávně dle zákona, určitě, ale musím jako se při, přiřadit takovému tomu stylu, jakože, že OK, sice je to nesprávně dle zákona, ale přijde mi, že prostě O, jak to říct? Ty, ty věci jsou složitější. To je celý, to jako říkám. Takže o co tady šlo? Byl tady konflikt, který se odehrál prostě ve Zverimexu. A možná si říkáte, Martine, ty jsi takový ten člověk, který odmítá mluvit o nějakých hovadinách, co se staly. Jakože, takovým tím stylem, jakože uh, nechceš mluvit o tom, že tamhle havaruje auto, tamhle havaruje autobus, nechceš mluvit o tom, že spadne letadlo, když to nemá, když to nemá dopad pořádně na něco. Ano. To je důležitá věc pro mě vždycky. Musí to mít nějaký širší komentář společnosti, který můžeme využít na to, aby jsme se všichni tak nějak něco naučili, něco pochopili, pochopili kolikrát to, že věci jsou složitější a my je nemůžeme soudit úplně jako jednoduše. Tady máme teda prodavače, který ve Zvermexu žádá matku, která tam přišla se svým pětiletým dítětem, předškolní dítě, pětileté dítě, přišla tam a chtěla koupit psí kšíry nebo co. A on si měl vybrat právě ten, ten, synek, malej si měl vybrat, protože to bylo, já nevím, dárek na a budeme tady, ještě to zdramatizujeme, ať je to trochu lepší. No a ten prodavač říkal, ne, prostě tady v tomhle obchodě má být jenom jeden člověk naraz a tohle to je další osoba. Takže nechte si sakra venku, udělejte nákup a následně, jako, nebo pošlete dítě samotné, pravděpodobně to neřekl, to mě, to mě skoro překvapilo. Ale že má, má teda nechat, nechat udělat ten nákup, a nebo prostě vypadnout. No, to, jak to je, je samozřejmě, že ano, má tam být jenom jedna osoba, je tohleto nařízení, zároveň lidi by měli mít zase ochranu úst a všechny tyhle ty záležitosti a tak, samozřejmě, ale na děti se ty věci úplně nestahují. Na děti se ty věci úplně nestahují, protože počítáme prostě s tím, že děti jsou trochu komplikovanější a zvláště předškolní děti jsou trochu hůře zvládatelné. A samozřejmě, když se bere malé dítě, tak, se, tak je prostě běžné, že má být v, doprodu, v, doprovodu teda toho dospělého. To znamená, že jako nechat dítě stát venku, anebo i v nějaký průchodový chodbě, prostě tady u tohohle obchodu, to není, to není, řešení, jakože já, já, osobně si taky jako nemyslím, nesouhlasím s tím, že prostě děti by člověk měl nechávat samotný někde prostě jen tak stát. Já jsem teda byl učený jako malé dítě, že nás každou chvilku někdo unese. Takže už jenom z tohohle toho důvodu samozřejmě nenechat to dítě, aby, aby bylo jednoduše uneseno. A bere se prostě do tom, že, že tedy, jak bych to řekl, člověk s dítětem se počítá prakticky jenom jako jedna osoba z těchto těch účelů. Takže když prostě mají do obchodu, tak dítě je teda braný ne jako další prostě ten věc, ale nikdo v doprovodu teda toho dospělého. No, ale tady tenhle ten prostě docela jako razantně trval na tom, že je to další osoba, že je to další osoba a má tam být jenom ta matka. Ideálně, anebo ho sakra měla nechat u sousedky, nebo hlídání, nebo bla, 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 ale prostě měla tam být jen ta matka. No, Dobře, takže tady můžeme vidět, tady toto je v tomhle případě totálně hajzel, největší svině a bla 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 bla. bla. A, ale přihodíme tady další vrstvu toho příběhu, a to je to, že sám ten majitel se k tomu vyjádřil, ten na ten člověk, tady ten na největší hajzel a všechno bla bla bla. Se k tomu vyjádřil s tím, že on má hodně špatnou zkušenost s tím, že téměř jeho otec téměř zemřel. Zemřel právě na covid kvůli tomu, že dvou a půl leté dítě přitáhlo covid do rodiny. To znamená, že prostě vidí, že tady dvou a půl letá vnučka nakazila svého tatínka a ten má covid, na třišpatnou zkušenost ve své rodině, tak dvouhle, tak tatínka, svého tatínka, evidentně ne, ne dalšího jeho tatínka ještě, ale svého tatínka a tento to málem nepřežil. Zároveň on sám má prostě zdravotní problémy, které by mohly být zásadně zhoršeny prostě covidem, zároveň, zároveň jeho žena má další prostě onemocní, které by mohly být záhadně, zásadně zhoršeny právě tím, tím covidem. To znamená, že on viděl to dítě jako potenciálně, jako velkou nositele, něčeho takového. Protože pokud dítě samozřejmě nemá zakrytá ta ústa, ačkoliv u toho dítěte to je to fakt skoro jedno, protože dítě i když bude mít zakrytá ta ústa, tak nejspíš bude soustavně sahat pod tu, pod, pod tu roušku, bude soustavně si sahat na obličej, bude ochpatávat různé věci. Zároveň když dítě ti teče, ty teče z nosu, tak tomu moc nevěnuje pozornost. Já bych argumentoval, že někteří dospělí tomu nevěnují pozornost. Na tož pětileté dítě. To znamená, že on viděl to dítě jako skutečně jako potenciálního nositele a přenos, jako přenositele této nemoci a já mu to nemůžu mít úplně za zlý. Protože ano, děti jsou v tomhletom krapet jako komplikovanější. Což samozřejmě nedává takovýto právo jako být tímhletím způsobem, jako myslím si, že se to dá přesně jako vysvětlit v podstatě politicky, jako političtěji a to tím, že já se jako... Já asi bych, jako, asi bych prostě neřešil to tím způsobem, že řvu za tu ženskou, ať vypadne, anebo to dítě nechá jinde, ale řekl bych vyloženě, hele, já mám velice špatnou zkušenost s nákazou, moc se omlouvám, ale prostě bez dítěte. Prostě nákup tady bude bez dítěte, protože bohužel tady tohle je komplikovaný, prostě to, pošlete, pošlete manžela, pošlete to, nebo pošlete někoho jinýho nakoupit, ale já tady v tomto případě prostě nepřijímám momentálně z těchto těch důvodů, protože nemůžu si být jistý, že to dítě není nakažený. Jo, jakože to je, to je způsob, který by se dal respektovat. No, myslím si, že tady tohle je něco, co, co by se dalo respektovat, jako že OK, to není něco, co já jako na co jsem extrémně pišnej, ale bohužel prostě ta situace je taková, že tady, tady byste měli respektovat moji, moje vlastní ohrožení. Jo, jakože já, já, já tohle to považuji jako za riziko a pokud vy nejste schopni akceptovat, že já to považuji jako za riziko, tak to je prostě něco, co, co, je, co by mělo jako být dostatečně jako filozofický rozdíl, abyste aby opustili tady tohleto místo. Stejným způsobem jako lidi, jako majitelé obchodů, restaurací a dalších, prostě dalších zařízení mají v právo prostě odmítnout zákazníka z mnoha různých důvodů. Jo, jako aby bylo jasný. Důvody, proč nemůžou odmítnout zákazníka, jsou třeba, jako někdo má černou pleť a někomu se to nelíbí. To není, to, tohle je krytý, jako. Zároveň nemůžou odmítnout zákazníka, je to ženská, je to chlap, nemůžou odmítnout zákazníka, je to homosexuál, nebo je to heterosexuál, něco takový dlho. To nemůžou odmítnout zákazníka, ale můžou odmítnout zákazníka na jiných důvodech. A třeba jeden z důvodů, který, na, na který já můžu odmítnout jako skutečně zákazníka, by bylo to, že uh, by smrkal. Já můžu prostě říct, ale já mám problémy s imunitou nebo tak, a já odmítám odmín, uh, obsloužit někoho, kdo momentálně prostě smrká. A ten člověk může říct, ale já mám rýmu, tohle to není nakažlivý, a já řeknu, ale to já nemůžu vědět, já se omlouvám, ale vás prostě neobsloužím. A třeba na tohle to byste měli mít právo jako to. Takže, takže si myslím, že kdyby to nedělal tím stylem, jako že prostě vyhazuje ženskou s dítětem, ale jenom by prostě vyjádřil tu svoji obavu a dal to dál, tak by tam nebyl takovýhle ohromný konflikt. Zároveň ta ženská by se mohla chovat jako taky v tomhle tom lépe. Jo? A nem případě jenom říkám, že, že tyhle ty věci jsou komplikované. A tyhle ty konflikty vznikají bohužel jednak, protože lidi skutečně No, on se to obhajoval prostě způsobem, který to nemohl obhájit. To znamená prostě osoba. Tohle je další osoba, to znamená, že tady už nemá co dělat, má tady být jenom jedna osoba, a to jste vy, což je neobhajitelný na téhle na, na, na základní premise, ale na premise, hle, já mám tenhle ten problém, takhle, uh, tak je to, uh, tak si myslím, že je to v podstatě obhajitelný. A který všude, a to by bylo dobře hrát, kdyby umřel hlady. Uh, jo, chudáci alergici na dostoče. Jo, samozřejmě, že to je jako komplikovaný tady v tomhle jenom říkám, že ten člověk může vyjádřit tuhle tu obavu a odmítnout to. To neznamená, že všichni udělají to, že odmítnou toho zákazníka na základě těchto těch věcí. Jo, jenom jde o to, že já jako majitel toho obchodu můžu vyjádřit tuhle tu obavu a odmítnout obsloužit toho člověka. To je ta důležitá věc, jakože v tom. Jo, jakože to není, to není skutečně o tom, že uh, by měl být povinný neobsluhovat lidi, kteří mají alergie a kejcha, jo, nebo tak, jenom, jenom je to vždycky je to o té o možnosti, na který vy tohle můžete vyjádřit. Ale ten problém je skutečně v tom, že tyhle konflikty prostě vznikají hlavně špatnou komunikací, no, bych asi řekl. Jo, jakože přijde mi to, přijde mi to že prostě možná by mohli ty věci říkat alespoň lépe. Jo, což samozřejmě neznamená, že ta ženská by nemohla na začít řvát úplně tu samou věc, jo, ale, jak, jak říkám, jako, jak se zdá, tak dokonce jinou zákaznici teda uh, to nějakým způsobem donutil k pláči, takže to je taky jako, asi úplně není úplně elegantní elegantní způsob a chápu, ale říkám, jako, že chápu hlavně u lidí, kteří mají strach tady z tohohle toho, tak by tam strach měl být nějakým způsobem respektovaný, jo. A zároveň to. Takže tady v zvlášť, době právě teda té pandemie a všech těchto těch věcí, co se momentálně dějou, tak bychom si měli snažit jako víc říct. A to funguje na všech a snažit se informovat jeden druhého o těch různých problémech, které tam skutečně můžou být. Takže já, já fakt jako nechci říkat, že jedna ta strana je to jako rozhodně jeho argument neměl, neměl tu správnou pravomoc, ale nechtěl bych, nechtěl bych odsoudit jako nezbytně jako komplet, kompletně jeho pozici. A uh, takže... Je to, je to složitý a myslím si, že tady narážíme na tohle hodně často, že tady prostě, jako když se můžeme kouknout, policie v Praze v rozpustila další nelegální noční párty, je samozřejmě ne ale máme tady uh, místo šourání, se to odhalí aplikace pro telefony, krásný, ale měl jsem tady otevřený rozhodně články, který byly přesně o tom, že v se odmítá nasadit roušku, policisté proti němu zakročili. Uh, měli jsme tady mnoho různých případů, který prostě si jako skutečně říkáme, že ten velký problém je, že lidi si nevycházejí vstříc a lidi nejsou schopní. Uh, Akceptovat strach jiných lidí.